Čus lidi, vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na československou stopu ve světě League of Legends, kde najdeme naše ty, no, jak se tomu říká, naše zástupce. Člověk už neví, jak se řeknou zástupci. Než tak, tohle video je místo e-sportovinek, protože jsem na dovolené. Jo, tudíž bude i méně videí, ale zase teoreticky bude ochutnávka potom. Jelly beans z pálivých papriček, takže to prostě ze serem. Takže jo, začneme European Pro League, která bych řekl, že bude navazovat jako kdyby na European Pro League v CSku, kde máme naše dva celky, Entropic a Sinners. Sinners tam jsou, protože Esuba odmítla kvůli nabouchanému schedulu, aby vyhrála Hitpoint Masters. Uckají se týmy se uckaly mezi sebou, vyhráli Sinners podivu 2-1. Což je zajímavé, co nás bude čekat teďkon. Teď nás bude čekat v nedělu, ale nás čekalo Sinners proti AB. Kdo je AB? Bank Team. Ali or Bank Team. Zajímavý. A Entropic proti Zero Tenacity. Příštím týdnu si vyzvou Sinners Zero Tenacity a potom budou vyzvaní ANO. Entris. Ten tým mě něco říkal, to jsme podle něj někdy nikoho měli. Příští týden bude víc nabouchaný. Raz, dva, tři, čtyři, pět zápasů našich celků oproti třem. No, to bude krásný. Vždycky to vychází na víkend. Tady z toho by se měly teoreticky určit týmy do tady toho seskupení. Tady ty dva týmy půjdou do Lizu, do Bracketu. Pátý, šestý. Tady ty půjdou přes normální playoff. První proti poslednímu, podle mě, druhý proti třetímu. Když to bude zajímavé, dva odejdou s prázdnou, nebo jaký je tady prize pool. Jenom první čtyři dostanou něco, takže tady musíte být, abyste hobby. Musíte vyhrát tady, chcete být z Rebeketu, abyste měli možnost ještě. Raz, dva, tři. Jo, takže ten, kdo tady je. Raz, dva, tři, čtyři. Takže round two. Chcete vyhrát ten zápas v Loser Bracketu, abyste si odnesli aspoň těch 500 dolarů. Jo, nevypadá to špatně. Hlavně se zase proti sobě utkají týmy z více lig, takže se to zrovna porovná a Zero Tenacity zrovna korejský celek, WTF. Takže od nich čekám, že si to rozjebou v Evropě. Hitpoint Masters nám začalo, konečně známe všechny soupisky, Brut má jenom dva slovenské hráče, jinak je to složeno z importu. Kryptová změnila Marksmana, nevím jestli ještě někoho, ale 100% Marksmana. Hero se vrací do Čech. Dynamo vyměnilo Omona za Bendu a Velkom nahrazuje toho ruského toplanera, kterýho si nepamatuju, jak se jmenoval. Entropic zůstává ve stejnu, to stejný Esuba, IG. Se mi zdá, že někoho vyměnili. Jo, ADČko, protože to bylo Marco, Marco a Kizuro. Takže tady je 100% ADČko vyměněný. Sinners zůstává stejný a tým Sampy tam někoho vyměnili, ale nepamatuju si koho. Ale zatím hrajou s koučem na midu, protože jejich kouč má stopku na dva zápasy, tudíž bude hrát od příště. Benda je taky u Dynama náhradník a bude hrát jejich Devilk až od druhého týdne. Až tady ten týden nastoupí celky v plných soupiskách, pokud nebudou zase toxičtí hráči. Takže to vypadá takto naše liga. Naše první liga, naše druhá liga. Vypadá zajímavějíc.
Máme tady čirý e-sport s jedním importem. Erko, který má zase českou botlinku a zbytek importu. Estuba s Necromartinem, což... Nevím, jestli Estuba má být nějak spoloučená s Estubou, protože ty týmy jsou jak kdyby furt spojení, akorát, že nemůžou být už akademky. Nechápu proč, je to takový divný. Exile vypadá v pohodě. Na Exile byl s Estubou Estuba, to byl nevím koho, asi Nekra. Estuba je zatím první, ne jo. S Glorem a Unity. Máme teda Glor, tady máme tak jenom dva Čechy. Tak je to Mati Tej, anebo ženská, podle fotky bych řekl, že je to slečna. Show me Twitter. Je to borec. CEO of Rakan. Borec s tak dlouhýma vlasama, že kdybych k němu přišel ze zadu, tak si myslím, že jdu mluvit na holku. Kačík fitness, ale Matěj Čimbura kačík. Bro, ostříhej se. Tak, Elite Series, belgická liga, tady máme Tinksna, jediný náš zástupce, ani nevím, jestli hrál v české lize nějaké, ale určitě ne pod Tinksnem. On hrál 2020, ale jo, prý pod Tixnem. Zajímavý. Asi nějaká velmi, no moc nehrál, tady je v Bruce 21. Guxi je velk. Tom hrál v Kryptově minulý rok, jo. Hrál tam vůbec něco, to jsou takový chvilkový angažmá, bro. Že ani nevím, jestli teda hraješ nebo ne. Tady je dva dny, tak uvidíme, jestli v GRC zůstane Tixon deal, než jenom kolik tady má nejdelší, 2 měsíce, 3 měsíce. V LFLku máme Kamila a máme Neona. Neon s Vitality B, Kamil s týmem Go. Kamil se bude snažit znovu získat co nejlepší score, aby konečně postoupil do, jak to máme, EMEA, ne, LEC, že? League of Legends European Master. Tak a teď jsem se v tom ztratil. A mělo by to být LEC. LCS je americký a LEC je to Vitality B zatím nic moc na to, že tam mají hvězdného marksmana. Targamas je zpátky v Carbine Corp. A ještě Kia, toho jsem si ani nevšiml. Sorry bro, Easy Dream 1-3. Nevadí, proti komu hráli Easy Dream. No, proti komu vyhráli. Vyhráli proti GW. A ty jsou chudáci, co prohráli zatím proti všemu. Gameward, kde jsem slepej tady, Bodlu, Edskas, hej. Ale to je, tohle je aspoň celé, který není z hvězd, no. Nebo aspoň z lidí, co hrajou delší dobu, no. Kyo hraje delší dobu, ten byl dobrý i v Česku, no. Pak tady máme, to by měla být řecká, jo, řecká liga, Cyrinox, který je tam už delší dobu v Řecku a neznámý. Pokud vím, tak minule jsem neznámý ho neznal, ale vím, že hrál za Esuba Academy, ne, tak IG Academy hrál. Ale vím, že hrál za Academy kdysi. A hned právě potom šel do Brutu a to mu nějak nevyšlo. Neznámý joins, Major D. Hraje ještě vůbec Major D, čili e-sport. To je druhá liga. A jako coach on už nehraje, hustý. To ani nevím, že Major D přestal hrát. Že retirnul jako player.
A Syrinox ale zná skoro každý. Xtotus. Hrál i v ESu ve chvílu. Ten střídal hodně českých skupinek. Tak, Ultraliga Polsko, pokud se nemýlím přesně tak. Polsko, tak tady máme dva junglery, Savero a Savior. K Savierovi nic nemusím říkat, a k Savierovi taky na dvě už celkem velký stálice. Savior se mně zdá, že hrál i za Fraternitas, ne, jo, hrál i za Fraternitas, potom mají za ESUBu. Jeden z českých junglerů, co hrál i v turecké lize, ano, tady. A potom se vrátil se do Evropy, bohužel ne tak dobře, jak si asi přál, ale po roce se mně zdá, že měl nějakou odmlku. Neměl odmlku, hrál za Ikis, ale Ikisek byla druhá liga. Takže prakticky měl, jo, měl tady odmlku 22. Tak se vrací Savero, který hrál hlavně za nějaký tým, nebo to bičoval. Nevypadá to, že hrál větší dobu na české lize. Ale byl nejvíc vidět v těch Vikingách, kdy zatápěl i Kimu a potom v Dynamu. Byl první split, kdy Dynamo se ukázalo jako silnější celek. Takže to by mohlo být dobrý. LVPčko je Španělsko, tady máme dva midlanery a toplanera, kde jsme... Jo, to bych se musel taky dívat nahoru, že je to plan Dridyho. Sajator Random, dva bývalí esubáci a Dridy. Barcelona, Bizons, Esport Club a Gvazones. Gvazones by měl být braný furt jako celek, který nejde pro titul, protože by měl být v úvozovkách slabší. Jestli je fakt slabší, to uvidíme, protože změnili, jak můžeme vidět, raz, dva, tři hráče. Oni měli slečnu jakožto náhradnici, proč zde ju chuděru kikli, ale vzali si u něj nějaký Heracles Gaming. Ukaž Heracles Gaming, co hrajou za ligu. Bude druhá liga španělská, ne? Aktiv. Oni ani není, co hrajou za ligu, oni nehrajou žádnou. Is team from Spain, takže asi španělskou druhou ligu teoreticky, anebo jenom španělský miniligy budou hrát. Tak, už jdem do Barcelony, kde máme Sajátora, bývalého Esbaka, tudíž si ho nějak představovat nemusíme, každý ho určitě zná z Česka. Když si tady hrával i Dridy, no. Dridy zrovna hrál s Deadlym, nebo ne? Jo, hráli spolu. A právě Hades se nemyslel Deadlyho. Ale Hades se mně zdá, že si tam dotáhl právě ten Dridy. Jo, ten si dotáhl Dridy a ten ho potom vyhodil. Potom tady máme Bizony, kde máme Randoma. Random, co je tak nějak random. S bílými vlasy očividně. Přišel do LFLka z britské ligy, byl předtím britské baráž. Ani jeden tým už nehraje, co v nich hrál. Ale pokud si dobře pamatuju, tak tohle byla britská liga. Spanish team? To je ne, tohle je baráž. British team, jo, byl v britské lize. A teď už je od května 21, tak dlouho ve Španělsku, jo. Proč ne? A poslední, kde se koukneme, tak je Norská liga. A tady máme Omona, který byl v DNE, v Eklotu. Dynamo Eklot. A teď bude hájit v like týmu Nord. Omon není špatný hráč, tudíž to chci vidět, jak bude hrát tady. Nebo ne, jako má na ADčku, Hido, neznám. Neznám ani jednoho z nich.
Takže schválně Nord. Bohužel 0-2 zatím, uvidíme. Teprve zpět začal, tady až končí v červenci. Takže jo, to jsme prošli evropské ligy až na LEC, kde zatím nejsou přesně rostry daný, protože zatím týmy mají čas, tak jediný, kdo tady má roster, tak je Heretics, kteří vyměnili midlanera. Flaket se mi zdá, že je tady předělaný, můžeme se kouknout schválně. Heretics. Ano, Dčko, Flakeda vzali. A Ruby šel do Ameriky, takže Evi zůstal, Evi ho si nechali nakonec. Jankos, škoda, že Jankos nejde do lepšího týmu, ale což. Zajímavý. Americká liga by teoreticky teď měla startovat, protože Riot řekl na tu jejich stávku něco a nepamatuji si co. Ale nemají tady furt lockly všichni hráče. Zajímavý. Na kdy to posunuli? Na 14. mělo to startovat minulý týden. A Energy mě tady myslel CLGčka, kupuje zpátky slot. Tenhle tým tady kdysi byl ještě, když se mohlo dropovat, teď se vrací. Takže to bude zajímavý, Wild Turtle se vrací. A pokud vím, tak midlaner od 100 Thieves. Kdo byl midlane od 100 Thieves? Jeden ze spoluhráčů Freeze, bývalý. Bjergsen. Znova retirnul, si dal jeden split. Ale oni neskončili špatně, ne? Jak skončili Sparing? 5., 6. místo. To není to nejlepší, co chceš, ale Golden Guardian zrovna chytli tým, který se nabudil jak svině a porazil všechny, až na Cloudy. No nic. Tak tohle bude všechno, díky za sledování tohoto videa a uvidíme se u dalšího, zatím čus.